Málo toho nemáme teda. Já fitno. Vypadáš jak hříbek. Ale já ve všech těch věcí vypadám. To si zkus. Dobrý den, hlásíme se z datčeku. Ty vole. Teď málem třeba Mika umřela pod... Pojďem. To jsem popisovala vánoční dárky a klepla jsem si na fixu. Máš broukanou. Jako jo, no, ty taky bys potřeba trošku počistit. Trošičku, malička to. Ale tak... Dáme si víkendový vlogísek. Já odjíždím pryč hned po koníkách, jedeme s Kubíčkem k nám na chalupu. Tady procházíme do Křecínky. Tady máme vyloženě krásný komunistický záchod. Zase, jako je to fakt starý panelák. Ale jako docela komoušovským sídlišťátku, ale máme krásnou kuchyň. A můj kámoš Větrák na záchodě bychom vás chtěli přivítat u nového videa. Ježišmankote. Ty propadáš se do krabice. Já vím. Anička Alenka v říši divů. Bednu toho podvetu, to bys třeba využila podle mě. No já to musím, ti říkám, že to musím probrat všechno. No a hledám přepraváky. Taky já už vypadám jako člověk a už taky můžu normálně mluvit, protože myslím si, že Kuba... Mika píchá. Mika píchá. A